Kamarádi, já se vítám, zdravím vás. Pokročili jsme, bagřík jsme vytáhli, je 12. února 2024 a musím říct, přátelové, akorát tam spadl pás zase, takže mám radosti stále. Chci říct, přátelové, to jsou malé věci, to my zvládneme a já myslím, že bychom měli uvažovat o tom, že krásné dívky by si tady mohly, až to spravíme trošičku, tu stodůlku, tak tady u krásného potoka, respektive v těchto chvílích je to řeka spíš. A v krásném údolí u mlýna by mohly krásné dívky mít taky v klidu ustájeny koně. Takže já už nabírám, přátelé, toto krátké video je o tom, že už nabírám a zamlouvám místa, až bude opravená stodůlka na pronájem koníků. Možná i turistů a koníci se tady budou mít jako v ráji, přátelé. Mějte se, ozvěte se mě potom na pronájem, zdarec.